Ahoj, vítá vás Daria. Dneska si společně prohlédneme karty věštecké kameny, které jsou od Joffie Sard. Tohleto sadu jsem našla pod vánočním stromečkem a je to velmi zajímavá sada, která má klasicky takovou knížečku. A tohle jsou její karty, které mají velmi jednoduché provedení a my si je společně prohlédneme. A já vám k tomu prohlížení přečtu, potvory se mi nechtějí ukázat, a přečtu o těch kartách, jak se vlastně používají. Tak, takhle máme zadní stranu. A vidíme, že ten design je velmi jednoduchý, je tam zkrátka kámen, vždycky stejné pozadí, nápis a velmi jednoduchý symbol. Takže a v téhleté knížečce, když si ji spolu projdeme, tak tady najdeme nějaký základní úvod a nějaké povídání o tom, co vlastně v těch kamenech najdeme, anebo co, jak máme ty karty používat. Tady je krásný obrázek. A takhle pak vypadá jednotlivý popis těch kamenů, který je takhle rozdělený do několika kategorií. Vždycky máme hlavní význam, pak je tam analogie a symboly, kvality toho daného symbolu, místa, která nějakým způsobem symbolizuje a reprezentuje, jaké události a děje reprezentuje, v jaké luně je, což většinou ukazuje nějaké znamení zvěrokruhu, a jaké můžeme použít ochranné prostředky, pokud nám tenhle symbol padne, a s jakou koresponduje barvou, bylinou, polodrahokamem, jakou nám dává osobnostní čertu, tedy nějakou vlastnost, a jaká podpůrná činnost se k němu doporučuje a jaké je jeho negativum. Takže to je poměrně velký význam všech těchto symbolů. A tak se teď pojďme podívat, jak vlastně ty jednotlivé symboly vypadají. Tak. Máme tu symbol den, jiskra, cyklus, růst. Vidíme, že tady máme měsíc s tečkou, aby jsme nezaměnili ten symbol, když by to byl opravdu kámen. Tady máme závan, hladina, stín, brkoč, jáma, muž, srdce. Tady máme prázdnou kartu, takže případně si na ní můžeme doplnit nějaký náš vlastní význam. Řeč. Cesta. Suk. A já si je tady jdu narovnat. Dobývání. Trošku je to jak had. Kámen. Téblo, vír, buk, kapka, klas, krok, sestup, už víme, proč je tam ta tečka, protože jsou to stejné symboly, akorát že zrcadlové, síla, průsmyk, šíp, trn, nit, žena a sen. Já jsem říct srdce, ale je to sen. Takže to jsou jednoduché primární symboly, které se v téhleté věštecké sadě nacházejí. A tady z druhé strany máme napsáno: dávné systémy věštění byly prosté.
obsahovaly jednoduché symboly, které měly podnítit představivost věštce či šamana. Žádný komplikovaný obraz, žádné náznaky nebo barevná symbolika, jen prostý obrazec, který má vzbudit představu. Přitom věštění a magie jsou dvě póly jedné síly. Jednou vnímáme, nazíráme, věštíme. Jindy konáme, rozhodujeme se, čarujeme. Pokusme se s touto knížkou, doplněnou kartami, nahlédnout kamsi do světa příčin, kde se obraz stává slovem, kde události vytvářejí smysluplné předivo. Stačí přece vhodný věštecký nástroj a porozumění světu ožívá. Tak jako při použití dobrého prostředku magie se může přiblížit realizace našich přání i přání těch, na níž nám záleží. A tady v té knížce máme vlastně i popsané, jakým způsobem my s těmi kameny vlastně můžeme pracovat na magické úrovni. Já vám to tady najdu. Tady je tomu věnovaný odstaveček a vlastně i u těch jednotlivých symbolů tam máme vždycky místa nebo kategorie, které můžeme využít pro magii. Jednak tady máme ochranné prostředky, ale zároveň tady máme nějaké korespondence, byliny, polodrhokamy, barvy. To už samo o sobě nám může naznačit, co můžeme do svého kouzla či záměru využít. A pak tam máme také místo, které můžeme vlastně pro náš rituál využít. A tím, že tam máme i korespondující znamení zvěrokruhu a je to nazvané kategorii luna, tak vlastně můžeme využít tu chvíli, kdy bude luna v tom daném znamení a máme tím i vlastně čas, kdy můžeme učinit nějaký rituál, který s tím naším symbolem a s jeho hlavním významem bude vlastně souviset. Takže klidně tohle může být taková jako učebnice nebo nástroj různých rituálů. Mně osobně se tahle ta sada velmi líbí a strašně se mi líbí představa, že by to byly opravdu skutečné kameny. Takže trošičku si pohrávám s myšlenkou, že bych si nazbírala oblásky a vyrobila bych si tyhle ty krásné symboly skutečně jako kameny, které by se potom vrhaly, protože to zase jako umožňuje trošičku jiný styl, je to trošku jiná dynamika věštění. Případně by se tahaly třeba z váčku a tak dále. Trošku si s tím pohrávám a dokonce jsem uvažovala, že bych je spojila s čarodějnými runami, což jsou velmi podobné jednoduché symboly a myslím si, že by se daly docela zajímavým způsobem kombinovat. Ještě si to musím jako promyslet a třeba to vyzkoušet, ale určitě tyhle ty bych zkusila vytvořit jako skutečné kameny. Případně si myslím, že by byly ideální, kdyby byly vyobrazené na kostech, což tolik kostí nemám, ale kdybych měla, tak myslím si, že by to bylo skvělé je namalovat právě na ně. Takže nad tím budu přemýšlet. Tak jo, tak to by byla jedna věštecká sada, která pracuje s primárními symboly. A zase, jako u každé tarotové nebo jakékoliv jiné vykládací sady, vy určitě můžete pracovat s tou sadou jinak, nebo nejenom tak, že s ním budete věštit, protože tyhle ty karty nebo kameny, to už je jedno, vám můžou umožnit pracovat zase trošičku jinak čarodějnicky, využívat nějaké rituály, a nebo také, jelikož jsou to velmi jednoduché symboly, tak jednoduše už jenom to, že vy ten symbol, který představuje nějaký váš záměr, budete třeba někam malovat, tak můžete ho využít ve své praxi. A nebo ho můžete využít jako zjednodušený zápis něčeho, třeba datumu a tak dále. Snu můžete tyhle ty symboly začít využívat ve své knize stínu pro zápis různých událostí, pro zápis vašich lektvarů, kouzel a tak dále. A pro zjednodušení a ozvláštnění a posílení vašich zápisů do knihy stínu. Takže klidně i takhle můžete tyhle ty symboly využívat. Úplně se to nabízí. A nebojte se vždycky z těch každých karet, které získáte, načerpat co nejvíc moudrosti. To jde nejenom skrze daný výklad, ale přímo skrze tu moudrost, kterou v sobě ty karty mají danou. Tak jo, tohle by byly věštecké kameny od Joffie Sartre a já se na vás budu těšit zase příště. Ahoj!